Ditko, čo to je? Převozník. Jen som vám chtěl říct, že se mi líbíte. Já jsem kráva. A křeslí? Jestli táta zažil v životě s ženskýma tolik zklamání jako já? Vůbec bych se nedivila, kdybys mi hodil něco do pití. Nedivím se, že přesedla na chlapy. Neměli jste spolu nic, že ne? Nevím. Som na toho tvojho Barišníkova teda naozaj zvedavá. To tu nemáte lepšieho partnera? Ja si ho vycepujem. Ježiš, to je dneska. No, když vidím, jaký je to pro tebe problém zajít jednou za rok na hrob, no tak to mě radši vysypte do Januštice. Čau, dědo, ty jsi to prý vždycky uměl s holkama. Sex O'Clock. Už teraz iba na Vojo.